Dobrý den, jsem dost slyšet. Já doufám, že jo. Když tak maličko přidáme. Raz, dva, tři. Jo, tak. Snad je to teďka lepší, tak dobrý den, já vás tady vítám na mojí přednášce. Jak se už padlo, já se jmenuji Petr Hodač, taky se mi říká Hody a můžete mě znát z Linux Days. A tu se už pracuji docela dlouho, ale asi před rokem a půl jsem se tam přesunul do takový jiný kanceláře, která se jmenuje SuseLabs, do Toolchain týmu. O to vám tady budu maličko jen tak povídat. A když jsem si tady začal chystat asi o půl jedný tu prezentaci, teda tu už jsem měl hotovou předtím, ale když jsem si to začal připojovat, tak kus viděl tady kolega Pepa a říkal, že tahle přednáška měla být až po 10. večer. Jako. Tak já doufám, že to tak nebude, že vás to dostatečně odradí. A budeme si dneska povídat o těchto věcech. A jak říkal, já běžně povídám o Vimu a o Beši, který dělám celý život. A na fakultě se jim hodně zabývám. A teď jsem vkročil do úplně nové éry, kde prostě mám na starosti spoustu zajímavých věcí. Tak o čem si dneska budeme povídat? Tak jsou to ty věci, co tam byly předtím, ale trošku rozvedeme je. Budeme si povídat obecně o tom, co ten kompilátor dělá, jaký má vývojový cyklus, na co si tam dát pozor, jaký jsou jiný kompilátory, proč jsou lepší nebo horší. Pak se jenom tak zlehka podíváme na to, jak vůbec funguje dneska, nebo jak funguje procesor a proč je to takový peklo někdy něco na tom dělat. Potom, když se chceme zabývat optimalizacema, tak tam je potřeba jako vědět, jestli to mělo cenu. Takže to potřebujete změřit. A možná, když jste v životě něco měřili, tak víte, že můžete dojít jako velmi dobrým postupem k hodně špatným výsledkům. Takže budu se maličko povídat o tom, jak ty věci, co vám tady dneska budu prezentovat, jak se k němu dá dostat nějakou cestou, kterou můžete udělat i vy doma a mělo by vám to víc stejně. Ale stejně je to jako velmi tenký led, takže doufám, že se nám to tady dneska povede a že to bude pěkný. A ještě taková věc, kdysi dávno jsem seděl asi někde tam a tady někde v těchto místech, kde už teď nemůžu jít, to, že by mě zabírala kamera, tam stál Miro Hrončok a povídal o sliceru. Nevím, jestli to znáte, taková ta věc, co dělá to, jak bude jezdit ta tiskárna, a on říkal, že to programují lidi, prostě s takhle obrovskýma hlavama. Jo. Tak já jsem si říkal, no jasný. Jo. No a pak jsem viděl lidi, kteří programují GCCčko a ty hlavy mají ještě 4x větší. Jo. Prostě ty nemůžou projít prostě v kanclu dveřma, jak to je úplně prostě brutální. A teď člověk se na tom jako maká, vždycky jde večer domů a takhle mu ta hlava padá na jednu stranu, protože těch informací, co tam je, extrémně moc. A z tohle důvodu vlastně jakýkoliv dotaz, který tady padne, bude nějak jako složitý na to, že tady nebudem si podávat mikrofony, ale všechny, co to bude zajímat, tak sem prostě po přednášce přijdeme a budeme si tady už mimo záznam o tom povídat, protože ono vždycky záleží na milionu věcech, takže nejde jako většinou říct, že tohle bude dobrý, no tohle bude špatný, musíme to jako dostatečně probrat, takže dotazy pak budou takovou jinou formou. Tak jo, tak co je toto GCCčko? Tak určitě znáte zálibu lidí z GNU komunity, že všechno se jmenuje GNU, tak tady to GNU je dokonce v názvu, že je to GNU Compiler Collection a je to teda nějaká záležitost, která umí překládat většinu tady těch jazyků. Možná jste o některých nikdy neslyšeli, ale je tam jeden, který je úplně jako nejdůležitější, který jako dělá hodně věcí. Věděli byste mi poradit, který z nich to je? No. Ano, kolega to říká přesně. Z těchto jazyků je nejdůležitější Fortran. A to je z toho důvodu, že fyzikové se zatím v ničem jiném nenaučili a dlouho v ničem jiném naučí. A Fortran je tak super formální jazyk a dělají se jim tak dobře optimalizace, že když se předpovídá počasí nebo se dělá jakákoliv jiná věc, nějaký simulace nějakých hvězd, hejbání a tak je to typicky ve Fortranu. A velmi mnoho kódu, co není v C-čku, tak je ve Fortranu a běží na superpočítačích a běží toho jako fakt hodně. Takže nezdá se to, ale interpret Fortranu, překladač Fortranu, ten frontend je velmi důležitý. No, my se typicky zabýváme věcma, co jsou C++, a ten toolchain tým, nebo ten toolchain obecně, do něj zapadají možná softwary, které jste někdy použili. Krom GCCčka je to GDBčko, Glipcíčko, který asi velmi často, pokud programujete, nějak využíváte, s tím samozřejmě i Volgrind, a bin utils obecně, to je třeba celý linker a tak. Existuje ještě debug info.d, to je tady z Brna dokonce prakticky, z Red Hatu, to je server, který vám dokáže dát debug symboly, aby vy jste je nemuseli mít, když ta binárka má stejný build ID.
což je docela dobrý, protože se ušetří docela dost místa. A ještě taková speciální věc, celá tato komunita, co to dělá, se každý rok schází. Ta konference se jmenuje GNU Tools Calderon a typicky jeden rok v Praze, protože v Česku a v Německu je hrozně moc vývojářů GCCčkových nebo toolchainových a jednou někde v Americe, v Anglii a tak. Takže tam se dá jít, pokud vás to extrémně zajímá, máte tam, tak platí se tam nějaký malý poplatek, aby to jako jste tam měli co jíst a kde složit ty přednášky, ale není to nic hroznýho, takže s těma lidma se tady dá jednou za dva roky potkat a něco pěkného si s nima říct. A ty někteří, třeba člověk, co dělá to GDBčko, ten má tu hlavu takovou, že ani nemůže jít do toho baráku. To tam musí prostě z vrchu prostě dát vrtulníkem. To je prostě konec. Sebou, že už nebudu recyklovat ten Mirův vtip, ale já jsem se na to těšil, nebo mi to tak přišlo, tak jsem si říkal, že to budu muset použít. Tak a ještě taková jedna zajímavá věc. Určitě jste někdy snažili zjistit, jako když ta potřebuji kompilér, tak bych ho musel v něčím zkompilovat. Tak jak to jako funguje? Tak já to tam nikde už dál nemám, tak to řeknu tady. A to je, jak funguje GCCčkový bootstrap. Vy, když chcete nový GCCčko, tak vám ho nestačí zkompilovat starým GCCčkem. To je takový jako slabší. Takže vy máte vaše GCCčko třeba 8, co máte, a s ním si zkompilujete aktuální GCCčkový trunk. Tím, co jste vyrobili, si zkompilujete aktuální GCCčkový trunk. S debunk symbolama. Ty stripnete a pak porovnáte ty binárky a když to sedí, tak máte kompilátor. Jmenuje se to GCC Bootstrap a trvá to na dnešních procesorech třeba 30 minut. Není to nic hroznýho. Ale dřív to hrozný bylo. Takže takhle se stane to, že můžete mít nějaký nový kompilátor. Je to hezké. Jaký to má vývojový cyklus tady tohlensto? Tak GCC má 4 vývojové cykly a jsou to tyto 3. Stage 1 a 4. Stage 1, to je část na začátku toho vývoje každý rok, kdy se do toho sypou všechny ty nové změny. Potom GCC Stage 2 už ta není, to je furt ta jednička od nějaký už hodně dlouhý doby. Potom se to přehoupne do té fáze 3 a 4, kde už se řeší jenom nějaký chyby, regrese, prostě miskompilace, nějaký erory, co se dějí v tom kompilátoru. Takže už se nic nového nepřidává, jenom se opravují staré věci a pak se to vydá. No, a GCC se vydává vždycky, když je hotový až. Což je prostě plus minus asi 3 týdny v roce, kdy to vychází. A teď to číslování, protože to je totální peklo někdy, tak jsem se tady snažil nějak zachytit, jak přistupovat k těm číslům. Tak zkusím to, co jsem tam napsal, teďka převyprávět. Takže stane se vám, že vyjde nový GCCčko, jo? Že se prostě začne vyvíjet ta nová verze, takže se řekne, že to je verze a teď třeba 14, to je teďka poslední, co byla, tak teď pro tu 14, jak to funguje. Takže vznikne 14 a jsou první 3 stage, kdy se nic neříká. Ve stage 4 se stane z té verze .0.1 a všichni ví, že už jako na to pozor, že to už jednou jako vyjde. No, a potom se tohle stane znova, další rok. Jenže GCCčko má na rozdíl od jiných překladačů, drží podporu jako delší dobu, na to tam pak mám ještě obrázek. Takže ještě se v rámci nových releaseů řeší ty starý releasey a backportování nějakých problémových věcí, oprav a tak. Takže se vám může stát, že máte najednou vlastně 3 různý GCCčka. Trunk, to je 15, 14, teďka aktuálně releasenutý GCC, a 13, který se supportí. A samozřejmě i 12. Tak, špatný mezerník. Tohle jsem nenapsal, to jsem vykrát z GCCčkových stránek a maličko jenom pokrátil, aby se mi to vešlo na ten monitor, kde můžete vidět, jak dlouho trvá, co se tam děje a tu zpětnou kompatibilitu, ten zpětný support těm starým verzím. Že i když se teďka vyvíjí 15, tak se furt releaseuje do 14 a zároveň i do 13. Což je docela dobrý, a proč o těch verzích mluvím, je proto, že vy když třeba používáte nějaký software, tak dokážete dohledat, jakým GCCčkem to bylo zkompilovaný, dokážete najít ten kód a dokážete to znovu zkompilovat a měli byste dojít k velmi podobnému výsledku.
když to skompilujete stejně. No, ale existují různý softwary, jeden z nich se jmenuje třeba Chrome, který není kompilovaný GCCčkem, ale něčím, co se jmenuje Clang. Takový překladač konkurenční od Google a Apple. A ten, když prostě máte nějaký váš Chrome, tak ten je skompilovaný nějakým náhodným Clangem, který teďka zrovna jako byl. A už jako pak není, jo, už se k němu prostě nedá jako prakticky dostat, už prostě ta reprodukce tam úplně není. Takže velká výhoda je, že můžete tady tohle z tady, když se vyznáte v těch číslech, což já už se skoro vyznám, ale někdy to taky ještě jako složitější, ale když se v nich vyznáte, dokážete docela zjistit, co se děje. Tak, kompilátor, co to, jak to vypadá? Jsem si tady vypučil od jedné kolegyně z komunity v obrázek, tak kompilátor asi každý zná takový to, že je kompilátor, pak to vypadne, je linker a je to hotový. Tak ono je to trošku složitější a na začátku je frontend. To je to, pro který jazyky to existuje. Zná C++, Fortran, to jsou oddělený frontendy, který prostě mají každý svoje specifika, mají svoji vlastní gramatiku, prostě mají svůj vlastní parser, všechno mají svoje vlastní. No, takže když chcete přidat nový jazyk, tak píšete většinou velkou část toho frontendu. A naopak, když chcete přidat jenom nový procesor, tak na ten frontend vůbec nemusíte prakticky šahat a píšete jenom ten backend pro ten a ty daný optimalizace. To uprostřed se jmenuje middle, takový middleware, to je prostě takový, kde prostě optimalizace se dneska dělají už úplně všude, to si tady pak ještě budeme ukazovat. Takže vždycky se něco stane, pak se to zoptimalizuje, pak se zase něco stane a zase se to optimalizuje. To bylo to, co jsem tady zrovna dělal, když jsem si tady chystal ty soubory, kdy jsem řekl něco jako fdump tree all nebo něco takového a vzniklo mi tam 600 souborů, které ani nejsou všechny, kde postupně bylo to, co GCCčko vyrábí s tím souborem, než ho dostane do toho stavu, aby z něj mohl generovat nějaký kód. Takže jsem si tady, já se přiznám bez mučení, že naposled jsem tyhle věci dělal, co se týče gramatik a parsování ve škole, a to už je hodně dávno, ale musí to tady zaznít a zároveň nesmí to jít tak hluboko, aby se ukázalo, že tomu vlastně už skoro nerozumím. Ne, to ne, ale každý jazyk je daný nějakou gramatikou. To přijímá nějaký prostě zásobník automat a něco s tím dělá a vy si to můžete najít. Takže když si dáte prostě C, grammar, prostě něco, tak vám vypadne v nějakém popisu dvojtečka rovná se, nebo čtyřtečka rovná se, nebo čtyřtečka dvě rovná se, nějaký jazyk, který říká, co, jak může vypadat a z čeho to může být složený. Ve finále to může vypadat tak, že prostě přiřazení vypadá tak, že je něco jako název, pak je rovná se, pak je něco jako nějaký další název a teď tam může být nějaký operátor, třeba násobení, a pak tam může být jiný operátor, anebo nějaká hodnota, nebo nic. A pak je třeba středník. Jo. Takže já se tady do toho nebudu pouštět, protože už je to, ta teoretická informatika je velmi zvládnutá věc a dá se podívat na mnoho přednášek lidí, kteří tomu opravdu rozumí. Takže pokud vás zajímá tady ta část, nebo se vinete parsování, tak určitě doporučuji univerzitu, zase nejsem úplně jistý, jestli se tomu tak taky říká. Je to univerzita třetího věku, ale celoživotní vzdělávání. Můžete si zapsat nám v fakultě matematicko-fyzikální v Praze u docenta Hubičky a můžete se tam tomu pořádně pověnovat. Jo? A ten, to je mimochodem český autor knihovny, která jsme AALIP, možná ji znáte, to vám udělá z čehokoliv ASCII art. A napsal, když mu jí bylo asi 14 let. Je to jeden ten s tou hlavou. Takže, jo, já se neomlouvám, jsem tady maličko škožil. Takže to byl ten frontend, ten začátek, co se děje. Potom máme teda nějaký middle end, kde prostě můžeme něco dělat. Je tam spoustu zkratek, pokud se na některé věci podíváme, ale prostě vznikají z toho nějaký stromy, na kterých se dělají nějaké optimalizace a ty stromy jsou typicky popsané nějakýma jazykama. Jeden se jmenuje AST, potom ten kód může být popsaný něčím, co se jmenuje SSA. To je taková speciální forma, která na první pohled klame tělem, protože to vypadá jako zdrojový kód, jenže do žádný proměnný se nesmí přiřadit dvakrát. Jo? A není tam možný udělat něco jako if. Jako je, ale je na to potřeba nějaká fee funkce a je to zase složitá matematická záležitost. Aspoň teda pro mě na začátku byla. Takže ji tady nebudu úplně rozdávat, ale když se na tyhle věci chcete podívat, tak u té kompilace můžete použít fdump tree all,
RTL, All, nebo cokoliv, ono tam je asi 50 různých optionů, na který se můžete podívat a ty můžete z toho zkusit dostat. Vygenerujete hrozně moc souborů, který jsou ale číselně seřazený, takže se po nich dá jít. Tak, se budu se to maličko napít radši. Tak a samozřejmě pro lidi, kteří opravdu si to chtějí užít, tak si můžou podívat rovnou na ten assembler, co z toho vypad. Když to někoho baví, není to problém. Tak, dostáváme se k procesorům a za chvilku pak k nějakým ukázkám. Tak tady tohle je, no tady kolega Píša, doktor Píša někde pobíhá, je to jeho nejoblíbenější procesor, to je riskovej. Takže tohle je nějaký riskový procesor. To není jako o tom, že když chcete používat, tak je to jako nějaký problém, nebo že se máte bát. To je prostě o tom, že ta architektura vypadá takhle. A dneska už je ta pipeline daleko víc stupňová. Ale ten smysl toho procesoru je, že se ty věci rozdělejí na nějaký menší podvěci. A to vykonání té instrukce se rozdělí na to, že se prvně natáhne, pak se zjistí, jaká instrukce to je, pak se vykoná a pak se někam uloží nebo někam uloží. A takhle se to dělá furt dokola. Výhoda tady tohodle je, že jak to takhle protejká tím systémem, tak si to můžete jako pamatovat a můžete to dělat víc najednou. Jo? Já se pak možná k tomu obrázku ještě vrátím, ale to víc najednou vypadá takhle. Že když začínáte, máte nějaký vygenerovaný kód, tak prostě načtete instrukci a v dalším kroku ji začnete dekodovat. Ale už se začne začítat i ta další. A takhle v dalším kroku vy ji vykonáváte, něco se snažíte spočítat a zároveň už teda můžete dekodovat tu předchozí a můžete fetchovat tu úplně další. A takhle se po n-1 krocích dostanete do fáze, že ty kroky běžejí paralelně. Oni jsou samozřejmě různě dlouhý a teď násobení trvá díl než sčítání a prostě různé operace trvají různě dlouho, ale to nás teďka úplně nezajímá. Takže takhle se velmi rychle dostanete do stavu, že máte celý ten systém funkční. Takže když se vrátíme tady k tomu, takže prostě vám tečou ty instrukce takhle rozdělený přes tady tohle z toho. Samozřejmě můžou se tam dít takové zajímavé věci. Že třeba se čeká na data, které se ještě vlastně počítají, tak je potřeba počkat nebo to nějak vymyslet. Tady tohle to není úplně super nejlepší návrh, je to takový jako začátečnický, s tím, že se do toho dá dodělat predikce skoků, která tam trochu je, a dá se tam udělat různý fast-forwardingy a všechny různé operace, které teď nejsou úplně smyslem tady té přednášky, ale zase, když budete hledat, tak vlastně zjistíte, že asi za 2 hodiny si dokážete dostat od procesoru, který prostě má zrychlení, já nevím, 15, na něco, co má prostě zrychlení prostě 30, jo? Jako dokážete to hrozně optimalizovat. Oproti tomu jedno taktovému počítači nebo tomu, co prostě dělá jenom jednu instrukci celý čas. A teď se zase vrátíme maličko do matematiky. Jsem si dovolil tady limitu použít, protože to je ten důvod, proč, jak víte, že se nedá úplně dobře zrychlovat jako frekvence procesoru nad nějakých 5 GHz a vejš, protože už ten elektrický signál urazí tak krátkou vzdálenost v tom čipu, že už jako problém s tím cokoliv dělat, tak se přidává jádra. Tak ono by bylo řešení, tady když si člověk spočítá ten jednotaktovej versus ten n-taktovej, tak kdyby to člověk zkusil takhle z Amdalova zákona, jeden modulo, ten hluboký, zkusí ho zlopitalovat a tak mu vyjde v té limitě, že když ten stupeň jde do nekonečna, tak to zrychlení je nekonečný. Což je super, za předpokladu, že nemáte IFy a takovýhle věci, což typicky v kódu máte, ale jako dá se dojít na docela velký zrychlení. Jenže bohužel nedá se do nekonečna dělit ta instrukce a ty transistory taky ne. Jo? Ty prostě mají nějakou velikost a už s tím pak nejde nic dělat. Takže bohužel nemůžeme mít procesor s nekonečným zrychlením, protože ho neumíme vyrobit a neumíme to dostatečně rozbít, což asi nikdy umět nebudeme, stejně jako asi nebudeme umět velmi rychlý takty těch procesorů, jako na 10 GHz a tak, asi to prostě nikdy nepůjde udělat v nějaký dohledný době. Tak budeme muset použít matematiku. No. Jo, tak počkáme na mikrofon. Kolega Krčmář má dotaz.
Petr Krčmář, děkuju. Nahoře v tom schématu tam je vidět, že teda zleva doprava jde čas, protože tam ze zhora dolů propadávají ty instrukce, ale mě zajímá, co je to téčko dole v některých těch sloup, pod některými těmi to sloupci. To je čas, jak dlouho to trvá. Co se týče tady toho, tak takhle jde ten... Takhle je to jako čas tady běže, ale to je tady kvůli tomu výpočtu, abyste viděli, jak se spočítal ten čas. Takže to téčko je stejný, jako je téčko tady v tom. Je to čas na vykonání toho, ty mikroinstrukce. No, protože oni instruction fetch a decode bude vždycky rychlejší než execute, takže prostě oni ty časy nemusí být. V tomhle případě to tak je, ale typicky ten jeden čas je třeba pětkrát horší než ten druhý. No. Takže tak. Děkuju. Ráda. Tak jo. Tak když už máme procesor a teď tam něco dokážeme spouštět, tak musíme prostě něco zkusit změřit. No. Tak jak něco změřit? Jako na počítači máte notebook na baterce, na tom nechcete nic měřit, to nedopadne dobře. Tak máte server v elektrice, máte ho nějak nastavený. Jak nastavený? Tak v obecně práci tady s těmahle benchmarkama, jakýmakoliv, nebo jakýmkoliv, může být někdy problém s randomizací paměti. Takže tu chcete vypnout a chcete vypnout stack limit, abyste mohli mít stack, jak chcete. Jo? Ale když tady tohle z toho uděláte, existují i další metody, jak to jako trošku vylepšit, aby to nějak nešumělo, o tom si budeme povídat později, tak chcete to měřit na různých architekturách, takže chcete těch serverů mít víc. Chcete mít prostě AMDčko, chcete mít Intel, chcete mít ARM, chcete mít nějaký prostě RISC-V třeba možná, chcete mít nějaký Spark třeba. Prostě chcete toho mít co nejvíc, abyste viděli, jak se ty věci chovají na různých platformách. Chcete mít co nejstejnější ty systémy, takže nemůžete, nebo nechcete asi úplně měřit něco na Fedoře, něco na Ubuntu a něco na OpenSUSE, nebo na SLESu a Rehelu a tak. Chcete to mít všechno stejný, nainstalovaný stejně, nastavený stejně. To je docela logický. Co se týče kompilace, tak tu chcete vždycky dělat co nejvíc masivně paralelně, to znamená minus je, co jde, prostě co ten server unese. Takže ta kompilace je rychlá. Co je ale trošku problém, že všechno, o čem se tady dneska budeme bavit, tak je čistě single thread záležitost. Prostě co se týče paralelního programování, to jde zařídit přes OpenMP, není to tak těžký, ale prostě nás to vlastně moc nezajímá. To, že ty optimalizace pak jenom fungují víc do šířky. Když se prostě něco, budeme řešit za chvíli, zvektorizuje, tak když to bude paralelní, tak se to asi taky zvektorizuje, asi to taky dopadne dobře. Možná to je o maličko horší v nějakých případech, ale je to složitý. Takže zabýváme se tím, že to běží jenom jako na jednom procesoru, všechny ty benchmarky. Takže tam není žádný paralelismus v těch benchmarcích. Což samozřejmě v normálním softwaru paralelismus být může. No. A proto se zabýváme tím, jsou to teda komerční benchmarky, jmenují se SPEC, ale jsou tak komerční, že je používají úplně všichni. Takže když AMD, Intel, Supermicro, Dell, HP vydávají nějaký nový server, tak udávají, v jakém benchmarku speku, těch je asi 40, v tom 2017 nebo 2006, udávají, jaký to mají časy. A ty benchmarky taky umějí být paralelní. Ale co se týče jako pro nás, pro Toolchain a GCC, my to paralelní nepotřebujeme, takže to děláme single-threadově. Oni to uvádějí i jako paralelně. Takže máme něco, co mají teda všichni dost podobný nebo stejný. Museli si to teda koupit, aby to mohli používat, ale bohužel takový je život někdy. A pak máme nějaký vlastní C++ benchmarky, který si prostě pouštíme. Takže když potom vypneme tady tyhle věci, které typicky nám trošku šumí, tak můžeme měřit. Protože asi byste nechtěli furt jako něco spouštět z terminálu, tak používáme něco, což je od LLVM nějaký, nebo spíš teda já používám něco, co se snaží měřit všechno, co tomu dáme. Takže v nějakým buildbotovi se spouštějí různý buildy a jak jsem teda říkal, na různých platformách s různýma optionama, kterých je jako mnoho. Takže typicky to vypadá tak, že pro jednu architekturu se spustí nějaký spec a tomu se řekne třeba, že O2, Generic, LTO, Fortify, to všechny tyhle tady budeme řešit, tyhle ty přepínače, nebo že PGO, nebo že O3, nebo OFAST a změří se to. A takhle se to dělá furt dokola. To má jako výhodu, že když je těch benchmarků hodně, což jich je, a každý je zaměřený na nějakou věc, která se jako často dělá. Jeden ten benchmark je třeba encoder H264, druhý je prostě JPEG, třetí je XZ komprese, čtvrtý je jako
On je to ještě maličko upravený, protože typicky tyhle ty věci jsou tak dobře jako napsaný a tak super vyoptimalizovaný, že by to nemělo úplně takovej vliv, jako to má. Takže ty benchmarky jsou speciálně upravený, aby tam tyhle věci nebyly vyoptimalizovaný přímo v tom kódu, ale aby to dělal ten kompilátor za ně. Takže my tady tohle to máme, běžíme to a furt to spouštíme. To znamená, že každý den se veme trunkový GCCčko, udělá se s ním to, co jsem tady říkal, a tím GCCčkem se překompilují všechny ty benchmarky postupně se všema těma optionama a nakreslí se to do grafu. No a co od toho jako si slibujeme? Takže může se stát, že někdo něco vylepší, to se občas děje. A je hezký vidět, že na všech platformách se to zlepšilo. A zároveň, že to nerozbilo nic jiného, to se může dít. A je docela problém na to přijít, že každý se soustředí na to svoje zlepšení a každý mu je dost jedno, že to rozbilo něco jiného. To znáte asi ve firmě, někdy to tak bývá nějaký. Je to naštěstí docela v pohodě. Ale stejně prostě je to komunitní vývoj, takže snažíme se na tyhle věci koukat a zároveň může se stát, že přijde nějaká věc, která funguje skvěle na čtyřech platformách, ale na dvou nefunguje vůbec nebo ještě daleko horší. Takže my nareportujeme, že se tohle stalo a ten člověk se to snaží opravit. Často třeba neumí nebo nemá na to ten hardware, aby to mohl měřit, takže my vlastně jsme taková jako pojistka toho projektu. Ještě to dělají dvě další firmy na světě, Linaro ještě jedno firma, který se jako něco takového dělají a prostě koukají, jestli se něco nezlepšuje nebo nezhoršuje, když nemá. Zároveň může se stát, že v tom trunku je něco, co prostě funguje blbě. To je takový ten vtip, já nevím, jestli to řeknu úplně správně, ale jak se, že jo, 486 baví s tím Pentiem a ta 486 říká, ahoj Pentium, kolik je 2x4? A on řekne 12. A to říká, to je ale špatně. A Pentium říká, ale rychle. Tak jen bych chtěl říct pro odborníky tady, takže při tomhle násobení by se ta chyba neprojevila, jo? Ale pro jednoduchost je ten vtip takhle stačí. Takže může se stát, že to funguje všechno, jak má, nedá se přijít na chybu, ale ty benchmarky končí nějakou hodnotou, která je očekávaná. Takže když se třeba rozbije nějaký zaokrouhlování, tak to vidíme a máme chybu typu prostě miscompare, že něco, co předtím vycházelo dobře, tak teď vychází špatně. To je docela důležitá část. Potom je zajímavá věc, to asi s tím se nikdy nepotkali, a to je ICE, to je Internal Compile Error. To je věc, co děsí mě, protože to, a to, co děsí ty lidi s těma velkýma hlavama, tak to je miskompilace. Protože tam se jako ví, že je něco špatně, ale neví se co. V tom ICE se přesně řekne, tady je chyba, prostě je kompilátor error tady někde. A jasně, tady je chyba, opraví se. Ale v miskompilaci není to ten miscompare. Miscompilace je, že prostě se kompiluje a nedopadne to. Prostě se to rozbije a nikdo neví proč. Tak to je jako velká sranda. My to teda měříme na Zen 2, 3, 4, možná 5, a ARM Intel. A děláme to dlouho, ty stroje nedělají vlastně nic jiného, jsou alokovaný jenom na to a hezky generují takovýhle grafy, jako tady máme, na ty se ještě, když budeme mít čas, jde mi to pomalej, než jsem čekal, tak se na ně budeme koukat. Kdyby vás zajímaly ty barvičky, tak to je taková feature, kterou to přede mnou dodělal kolega Liška, a to, že když se změní ta binárka sama o sobě, ta vykompilovaná, tak se změní ta barva. Takže když dochází k nějakému zrychlení nebo zpomalení v rámci stejného barvy, tak to je jenom šum. To, že bohužel tady ty věci šumí, a i když by člověk řekl, že šum může chytat jenom na mikrofonu, tak prostě tomu počítači to jednou trvá prostě 513 vteřin a jednou 514 vteřin. A prostě je to tak. Já s tím trochu bojuju, aby to bylo lepší, ale nedaří se to zatím úplně vyhrát. Přes C grupy to půjde líp, ale furt to má nějaké jako věci, s kterýma nejde toho moc dělat. Takže když se děje nějaká změna na pomezí těch barev, tak to si tady pak ukážeme, tak ten systém sám dělá takový reporty a ukazuje sám ty regrese za poslední dobu. Jo? Jmenuje se to lnt.opensuse.org a je to normálně dostupný komunitě všem. Není to teda úplně super rychlý, protože přístup do databáze je jednovláknovej a dokud se mi to nepodaří nějak přepsat, tak čtení to jsou obrovské skupiny dat, tak to prostě bude trochu pomalý, ale těch lidí, co by tohle zajímalo, zase naštěstí není tolik, takže je to dobrý. Takže tohle je LNT, který vlastně mám na starosti SUSE společně s těma všema serverama, na kterým běžejí, plus engineering platforms, servery,
nebo engineering sample servery, to jsou ty, co ještě neexistují a je potřeba na ně přizpůsobovat ten kompilátor, aby až vyjdou ty procesory, tak tam byly, takže mám na starosti to, aby takový servery fungovaly, což někdy je docela zábava. Tak jo, tak když jste tam viděli hromadu optionů, tak co ty optiony znamenají, co dělají, k čemu jsou? Tak asi jste někdy slyšeli o O2, O3, možná jste neslyšeli o OFast, možná jste neslyšeli o O1, tak tady to říká, co to dělá. Můžete ještě optimalizovat na velikost kódu, ale technicky tím zapínáte nějaký optimalizace. Těch optimalizací asi 100. A já si to prostě nepamatuju a vždycky si to musím hledat na webu. Ale v rámci přípravy na tuhle přednášku jsem zjistil, že to můžu dělat trošku líp. Tak já se pokusím teďka vám to ukázat. Tak doufám, že tady mám někde ten terminál. Tak, tady takhle. Tak, samozřejmě, jak to tak bývá s těma ukázkama, tak se tady na to podíváme. Tak, mám to tady. Nemám to tady. Budu to muset asi napsat. Tak jo, budu si to muset napsat. Takže můžete si zavolat GCCčko, nemusíte tam ani psát, co chcete. Řeknete, jakou optimalizaci chcete použít, tak třeba O3. Vzal jsem si caps lock, je to velká sranda. Tak, potom řeknete buď minus Q nebo ne, to záleží, a potom napíšete minus minus help optimizers. Tak, minus minus help rovná se optimalizers. Jo. Tady bohužel ne. Jo. Jestli jste nikdy neviděli dyslexii nebo dysgrafii, tak to je live teď, jo? Tak, výborně, povedlo se. Tak, to je věc, která vám ukazuje, jestli jsou tyhle všechny optiony, které můžete volat klidně i solo, zapnutý nebo vypnutý pro tu danou věc. Jenže je trošku problém, že vy nedokážete zjistit, co to vlastně dělá s tou názvou. Tak na to existuje... zajímavé. Na to existuje to, že to... Dáte pryč. Já jsem stál mezeru na začátek, že to nebylo v historii. Ty máli. Vidíte, že ani jako cokoliv vám nepomůže s tím, když neumíte psát, jo? Je to těžký. Jo? Ale prostě s Q a bez Q vám to ukáže, co je povolený a co je zakázaný. A s tím, co to znamená. Takže nejste z toho schopný dostat, že to je povolený nebo zakázaný a zároveň, co to znamená. Jste z toho vždycky schopný dostat jenom dvě věci. První je, jak se ta opština jmenuje a druhá, pokud je buď povolená, nebo jak co dělá. Takže tady budu věřit v historii, ale možná tam není. Povedlo se. Jupí. Tak, měl jsem to tam, škoda. Takový, jsem tady byl vždycky nervózní, protože ono... Já tady to mám plně rád, jo, je to super. A ta je dobrý na této fakultě, že od té doby, co jsem jezdil, se tady nic nezměnilo. Já nemám moc rád změny. Takže vždycky, když sem jedu, tak se bojím, že už se tady změnilo a že to bude jiný, než to bylo předtím. A teď letos mi tady kolegové říkali, že už se to chystá, že se bude komplet vyměnila ta AV technika, takže jsem takový smutný, že tady bude jiný. Takhle, kdybych to neměl tak hrozně roztažený, abyste na to viděli, tak máte vedle sebe. Název optiony, co dělá, jestli je povolená nebo zakázaná a proč. Proč je to zajímavé, proč je to potřeba vědět? Protože ten člověk, co programuje tu věc, tak by měl vědět, jaký optimalizace si může dovolit a jaký ne. Protože by se vám klidně mohlo stát, že když budete moc zaokrouhlovat, tak je jako milion plus milion minus 0,10 na šestou, jako v různých optimalizacích dopadne různě. Jednou to je nula, jednou ne. Jo. Takže... To je takový rozhodnutí, které je potřeba udělat, jo? A my ho teda hlídáme v rámci týdenní optimalizace, že se to jako nezmění. Že vlastně, když něco jedu off-fast, tak to vždycky dopadne tak, jako ten benchmark říká, že to má dopadnout.
Samozřejmě může být chyba v benchmarku, ale to se naštěstí, když to používá tolik lidí, takovou dobu, to, že on to vychází, je 2006-2017, takže na ty ještě nějakou chvíli si počkáme teďka na další verzi. Takže to tam je pořešené. Tak, já to bych nebyl úplně já, kdybych do přednášce o čemkoliv nevpašoval nějaký bash a vím. Vím, div asi znáte, ale tady tohle je syntaxe tučňák, to, že ta syntaxe je menšítko, kulatý závorky, a to je taková skvělá věc, která udělá unikátní soubor, nebo třeba file descriptor, to je celkem jedno v TMP, a v něm je obsah toho subshellu, co to udělalo. Takže takhle můžete třeba vydefovat dvě věci a nemusíte vyrábět ty soubory, to, že třeba se vám to takhle hodí. Tak jo. Tak, co ještě můžete u těch optimalizací říct? A je to docela dost důležitý, což si možná ukážeme, no, ještě máme o chvíli, je ta cílová architektura. Protože, já to tady rovnou řeknu, kdybychom se pak k tomu nedostali, to, že vy, když uděláte má GCC, minus O3, něco, enter, tak to je jako špatně. I když to vypadá, že jste tam neudělali žádnou chybu. Protože, když neřeknete nic, tak se do MArch nastaví, ne native, jak by člověk čekal, ale nastaví se tam něco jako 8664V číslo. Což by jako mělo být optiona, která je kompatibilní s co úplně nejvíc procesorama je možný. Jo? Když to zkompilujete na Zen 4 a pustíte to na Zen 2, tak to vlastně nebude fungovat. Když to uděláte 8664V1, tak to bude fungovat všude. Jenže trošku problém je, že to V1 jako neumí být lepší. Tam prostě se používají ty instrukce a ty věci z doby, kdy ta V1 byla, což je nějaký rok, teď je to dlouho prostě. Takže některé optimalizace, které by mohly dopadnout dobře, dopadnou špatně, protože jste použili špatnou architekturu. Jo? Takže když už dneska něco kompilujete, tak tam dejte x86-64V3 a všichni budou happy, protože tam je to skvělý. My se většinu věcí hlídáme, protože nám jde i o ty samotné procesory na native, kde se použije přesně to, co ten procesor říká. To možná znáte, když dáte cut prod CPU info, tak tam na vás vypadne nějaký instrukční set, my hromada zkratek a my máme moc rádi zkratky SSE, které ale už jsou trošku starý, a AVX. AVX třeba 512 je skvělá instrukce. Tak, zkusíme nějaký lehký optimalizace. Já jsem měl strach, že 45 minut bude moc, a teď vidím, že 45 minut bude málo. Nevadí. Taková jednoduchá optimalizace, aby si každý mohl představit, co to dělá. Tak to je něco, co už se dneska tolik nepoužívá z toho důvodu, který teď budu říkat. Dejme tomu, že máte cyklus, který 13x prostě přičte desítku k nějakému poli. Tak vy vždycky přičtete, podíváte se, jestli už i je víc než 13 a pak znovu přičtete k poli. To znamená, že na to, abyste 13x přičetli, potřebujete udělat 13x if, nějaký porovnání, jestli to je nebo není, což je drahý. Tak už dávno, dávno se přišlo s něčím, co se jmenuje loop unrolling, a to je to, že ten cyklus rozbalíte a v rámci jednoho cyklu děláte těch přiřazení víc. Takže prostě v rámci jednoho porovnání vy na 0, 1, 2 a 3 přičtete 10. Potom skočíte na další a zase v rámci toho dalšího foru uděláte zase 4 přiřazení. Takže prostě najednou tam není těch porovnání 13, ale daleko míň. Má to teda jen trošku problém, že vy někdy nevíte, kolik jich je, nebo je jich nějaký divný číslo, který třeba není dělitelný dvěma, nebo 4, nebo 8, 16, tak musíte udělat nějaký epilog, kdy ještě jako dopočítáte ten zbytek. Ale nikdy v žádném případě to nebude horší, než to, když se to začne rozbalovat. A když to, ta smyčka by měla prostě 10 000 věcí a vy to rozbalíte po prostě 16, tak ta úspora těch porovnání jako obrovská. Jenže dneska jsou branch prediktory skvělý a je tam prostě spoustu parádních věcí, takže už to není tak hezký, ale používá se to pro něco, čemu se říká vektorizace. A to je největší prostě boost poslední doby. Je to prostě největší boost ve výpočtech, protože vy můžete najednou tyhle věci sčítat, jako kdyby to byly vektory. A můžete místo toho, abyste dělali jedni, budete sčítat třeba nějaký pole, zase podobně, to je jedno, a budete sčítat třeba doubly a musíte udělat 4 instrukce, abyste sečetli 4 hodnoty a někam je uložili. A nebo můžete použít AVX instrukci, že se pokusíte
udělat v rámci jednoho sečtení všechny ty součty zároveň. Což je možný, protože do AVX2, který má 256 bitů, tedy 32 bajtů, se vejdou všechny ty doubly na to, aby se to sečetlo. Takže tady tato věc zařídí, že je to 4x výkonnější. Jo? Což je hodně. AVX 512 8x výkonnější. Jo? Takže vy máte nějaký kód a jenom tím, že prostě použijete správnou architekturu, což třeba to AVX 2, která právě není obsažená v tom x86-64V1, a už to dneska má úplně každý procesor, tak si vemete půlku výkonu na takovýmhle sčítání nebo podobných operací. Jo? Tak já asi vám to nestihnu ukázat v tom kódu, což mě mrzí, ale důležitá věc je, že když tyhle věci děláte, tak se můžete přes minus fdump optimize podívat na soubor, vznikne jenom jeden, 256 se myslím jmenuje, nebo tak nějak optimize, a tam je popsaný, co se děje, a tam právě vidíte velikosti těch vektorů. Já tam ten soubor mám, takže vám ho pak ukážu, ale je tam vidět, jak postupně, když se mění ty architektury, roste vektor z 2 na 4 a pak na 8, když se to udělá pro Zen 5. Tak. Pak ještě optimalizace, kterou velmi zkrátím kvůli času, a je docela užitečná, a to je inlining, kdy nahradíte tělo funkce, když volání funkce, nahradíte tělem té funkce. Jo, tady jsem se to pokusil nějak jako napsat, můžete si to ze streamu pak stopnout a podívat se na to, ale prostě je to fígl, který GCCčko dělá hodně, že prostě když je nějaká funkce dostatečně krátká, tak si ji vždycky vyplatí inlinovat a vy pak ušetříte hrozně moc při tom, že nemusíte skákat, prostě nemusíte přesouvat kód do instrukční cache, prostě máte všechno už tam, protože to tam bylo zainlinované. To je skvělá optimalizace překladačovská. Potom máme zajímavou optimalizaci, která přináší nějaký problémy, ale generuje úplně skvělý výsledky, a to je PGO. To je profilování toho daného kódu. Takže vy si to zkompilujete, dáte si jenom k tomu standardnímu runu fprofile generated a pustíte to. Ono to běží, doběhne to a samo se to zařídí, že vám, když do té binárky začnete něco pouštět nebo ona začne něco dělat, tak ono si to bude měřit, co se tam děje. Označí si ten kód za hot a za cold a když máte dobrý train run, tak to potom zkompilujete znova. Už tady s těma informacema, který to samozřejmě zase zařídí to GCCčko samo, je to jenom, že ten profil použijete při té druhé kompilaci, že můžete použít ty výsledky na to, abyste rozhodli, co chcete optimalizovat. To, že dnešní problém je, že se dá optimalizovat všechno. Takže pak vám z toho vyleze obrovský kód je většinou pomalej kód a prostě je tam toho tolik, že se třeba sám ten překladač nemůže úplně dobře rozhodnout, takže tohle mu řekne, kde má optimalizovat, což je prostě super, jenom potřebujete ten train run. Takže je to nějaký typický chování té binárky, takže když prostě používáte nějakou cizí binárku a děláte s ní pět věcí furt dokola, tak si to na tom natrénujete a běží to. Má to obrovský vliv na výkon u nějakých dostatečně velkých věcí a zmenší to ten kód samotný, protože se prostě neoptimalizuje to, co se nepoužívá. Je to 5 až 35% plus minus autobus, záleží, takhle to vychází na těch spekách. Co je teda nevýhoda je, že se čas kompilace prodlouží dvojnásobně, plus ještě je tam ten čas, jak dlouho to běží. Takže to není úplně, ta druhá kompilace nemusí trvat tak dlouho, protože se tam tolik neoptimalizuje, ale stejně je to minimálně dvakrát. Jo, tak. Pak existuje druhá zajímavá věc, která je dneska už docela standard v Linuxových distribucích, a to je LTO, linková časová optimalizace, kdy normálně prostě ty object filey dostane ten linker a on je prostě vyrobí. Jenže GCCčko, teda i to, i Clang, se snaží dělat něco, co se jmenuje LTO, a to je, že udělá nějakou analýzu toho, těch fajlů a bohužel teda všechny ty věci můžou běžet paralelně, krom té analýzy. Jo? Když se tady pak podíváme, tak ta analýza je trošku pomalejší, když to není tak hrozný, protože to rozhodování musí se stát jako sekvenčně. Nejde to rozhodnout paralelně, musí se to stát sekvenčně. Ale za nějakou docela krátkou dobu se rozhodne, co se má dělat, pak se to vrátí zpátky těm partitionům, v kterých se to bude řešit a to se pak předá tomu linkeru. A to ty partitiony už se řeší zase paralelně, až 256 partitionů to umí. Takže prostě
tohle maličko zvětší compile time o trochu, ale hrozně dobře to má vliv na výkon, zvlášť u věcí, které jsou velký, složitý a nejsou moc optimalizované. To je typický problém všech optimalizací, že nemá cenu je moc používat na už optimální věci. Takže takový Linuxový kernel, který je napsaný moc hezky a optimalizovat už tam ten překládač nemá moc co, tak se furt kernel nepřekládá LTO, ale OpenSUSE, Ubuntu a tam si to nejsem jistý, ale většina distribucí tak má skoro všechno zkompilované L-LTO, protože to zase zvyšuje výkon a klesá velikost. To, že se to tam neduplikuje. Tak, zrychlení se projevuje na velkých aplikacích, ale ne třeba na LibreOfficeu, ne, bohužel, protože tam se furt převádí nějaký Unicode tam a zpátky a na toto bohužel vliv nemá. Tak, já jsem si tady ještě nachystal jeden obrázek, doufám, že ho tady mám. Jo, mám ho tady, tak paráda. Jo. Tak, já jsem si tady nachystal už z toho našeho systému, nebo z toho systému, co používáme, rozdíl, protože častá otázka je, jestli se vyplatí jako upgradeovat GCCčko, vlastně z desítky na 14 nebo na Trunk. A obecně se tady dá říct, že roste compile time v čase, že když porovnám na stejném procesoru, na stejných benchmarkcích starý GCCčko s novým, tak compile time je horší. Třeba i na některých testech o 40%, ale jako není to typicky o tolik, je to třeba o 15%. Jo? Nicméně, co se týče velikosti a improvementu v runtimeu, tak je to výrazně lepší. Zase 3 až 50%. Jo? Takže je to výrazně lepší. Prostě novější kompilátor toho umí víc a sice mu to díl trvá, jenže je potřeba si uvědomit, že my jsme ne v tom roce, kdy jsme používali GCC 10, ale jsme teďka v tomhle roce 2024 a máme jako novější procesor, který to dělá líp, rychlejc, má víc jader. Takže nám ten kompil tam vlastně na tom novém procesoru, kde to řešíme, klesne, protože má větší výkon. Takže takhle se tady dá přesně jako porovnat všechno možné se vším možným. A je to zajímavé na to koukat, zvlášť pokud rozumíte některým z těch benchmarků, něco takového děláte typově, třeba předpovídáte počasí, tak se vám to může hodit. No. Tak, a poslední slide. Když jsme ušetřili tolik výkonu a všechno je to prostě super, pojďme to zase udělat bezpečný a tím to zase zhoršit. Taková daň za to, aby něco bylo bezpečný, je, že to je pomalejší. A třeba OpenSUSE se kompiluje, co se týče bezpečnosti, tak, jak jsem to tady dal. Je to nějaké nastavení, nějak protektování třeba zásobníků, hromady věcí, kterým popravdě ani moc nerozumím někdy, ale naštěstí nemusím, který řeší bezpečnost toho kódu. Typicky to zpomaluje ten běh, protože když se něco hlídá, tak to něco stojí a tak. Ale naštěstí tady jeden kolega z Red Hatu, omlouvám se, že jsem zapomněl jméno, vymyslel v GCC 14 přepínač -F hardened, který na to nemusíte mít doktorát z matfizu, abyste nastavili ty optiony správně. Takže prostě jste se všichni shodli, že když se použije v hardened, tak to agreguje všechny tady tyhle ty opční, co tam jsou. A to je jako něco, co je jako OK, že to všichni můžeme používat. Takže když si přidáte k vaší kompilaci v hardened, to je super bezpečný, ale o něco pomalejší. Já teda v hardened zatím neměřím, já to přidám. Měřím ty opční nahoře, aby jsme viděli, jak je na tom OpenSUSE a je tam zdrobný zpomalení, co se týče runtimeu, protože prostě to tak bohužel s bezpečností je, ale ono to za to stojí. Marek Poláček, přesně. Tak jo, tak tady, kdybyste si chtěli dohledat nějaké věci, tak pak dám prezentaci. Tady jsou moc pěkný článek od mého kolegy a od mého pana šéfa a dalších o PGO LTO už z GCC 12, obrázky, kurzy a tak. Takže to by bylo všechno, co se týče GCCčka. Doufám, že vám to aspoň něco přineslo. Pro mě to byl takový vstup do nové éry nebo do nové prostě oblasti, kterou jsem předtím moc nedělal. A hrozně mě to baví, tak doufám, že příští rok toho budu mít daleko víc, daleko líp a že budou nějaký hezký příklady a čas si vynásobím dvěma, abych věděl, že ho mám málo. Tak jo, tak děkuju, že jste přišli a dotazy vyřešíme pak tady.